Dneska jsem si pro vás připravil pokračování vaší oblíbené série, kde hodnotím vaše trady v Pet Simulatoru X. Samozřejmě, pokud byste chtěli být součástí tady té série, tak můžete i vy váš trade poslat k nám na Discord do roomky FlexTrade. Odkaz na Discord máte dole v popisku, no a když se na Discord připojíte, tak máte tady roomku role, no a tady si kliknete na Pet Simulator X. Hned jak si na to kliknete, bude vám přidaná role Pet Simulator X a objeví se vám celá sekce s Pet Simulator chatem, s obchodama, s líkama, no a pak je tady Flex Trade, kde právě můžete flexit s tím, jaký obchody se vám povedly, no a hned tady Mr. Matins tak udělal obchod, kde koupil ve stánku Golden Helroka za 1,65 bilionu. Mega dobře on, dávám webku na druhou stranu, protože minule jste si stěžovali, že nevidíte na ty trady, takže teď jsem tady na druhé straně, čau. No a tady ten Golden Helrok za mě 100% win, pak tady máme Maty Doby traduje za 23 bilionů a shiny Easter eventku Peacocka. Já bych to asi nevzal, musíme počítat s tím, že to bylo 10.4. To se ještě šla ta eventka docela prodat, ale tyjo, za mě ani ne fair, za mě spíš lose, já bych tohoto asi nebral. Pak tady máme obchod od Davida a David dává jedno huge tron vajíčko, 200 bilionů, dva rainbow eventky z Velikonoc a tady toho dostává Axolotla, myslím rainbow, holo Axolotla, za mě tohle je mega dobrý trade. Pak toho Axolotla vytradoval za kolik? Raz, dva, tři, čtyři, pět velikoročích huge a 100 bilionů, no a pak jednoho toho velikoročího huge. Co? Ne, to snad neudělal. Snad ho neprodal za 37 milionů. Ty krása, takže tady bych řekl win, tady bych řekl fair a na tom druhým tady bych řekl fair, no a tady... Co jiného k tomu říct? Pak tady máme Errorku plus Error Dragoni za velikoročího peta, za mě mega win, dost dobrý. Painted Kitka 41 bilionů, za mě určitě win. Pak tady máme Golden Helroka za Kiklopa, bylo to 10.4. od Martince. V tu dobu bych řekl, že to byl win, ale teď už bych to asi nebral, ten Kiklop půjde furt dolů, protože se spekuluje o tom, že komety budou v Pet Simulatoru už na pořád, takže za mě teď už bych to nebral, ale 10.4. ještě asi OK, pokud to stihnu tradenout. Čevketku prodal za 19 bilionů, nic moc to vím, byla to huge čevketka. Tyjo, za mě to je mega lus. Čevketku vždycky prodáš 21,5, 22,5. Za mě lus. To se nepovedlo podle mě. Pak tady máme koupenou za 12,3, prodáno za 14. Easy win. Ještě to jsem napsal, takže jasný win. Pak tady máme Super Corgiho. Super Corgi za 37,700 a jednoho axa. Tyjo, za mě... Podíváme se Super Corgi. Super Corgi 43, 4 poptávku má na kosmiku. Za mě je to takový fair trade asi. On Super Corgi má docela dobrou poptávku, i když na kosmiku to neukazuje, takže za mě docela fair. Koupil Huge Helroka za 14,2, jako Helroci jdou nahoru, ale za 14,2 za mě tohle ještě lose. Pak tady máme zlatou leprikonku za Mrs. Claus. Fair trade. Pak tady máme Saphir Phoenixe za Neon Griffa a Jolly Pingvina. Tyjo, za mě tohle to je 100% win, protože když se podíváme ještě teď i na kosmik, jo, tak tady máme Saphir Phoenix má Páďo a on mu za to dal Jollyho a ještě Neon Griffa, takže za mě 100% win. Tady máme Festivku Rainbow za... Ne. On prodal Festivku Rainbow za 15,76 bilionů. No tak to neudělal, kámo. Aj. Kámo, proč? Proč? On to chtěl asi prodat za 157, že jo? A on to změnil možná. Těžko říct, no. Pak tady vidím nějakého Titanika. Počkej, to je Tnocko Titanic zadarmo. Počkej, Tnocko už nemá svého Titanika. Já myslím, že mu ho jenom půjčoval tomu týpkovi. Jako zaflexil tady, jestli to byl trade, tak kámo, chudák Tnocko, že byl za nula. Možná ho koupil třeba za reálný peníze. Já nevím, jestli má Tnocko ještě Titanika nebo nemá. Ale vím, že ho otvíral, vím, že si ho kupoval, tak jako já jsem kupoval tady ty dva. Takže jako za nula džemu. Bereme. Pak je tady Huge Dog a Huge Doga vyměnil za modrýho Balloon Dragona a Golden Helroka a ještě 3,8 bilionů. Za mě win, hodně dobrý. Pak tady máme další trade, tyjo, typek dělá samý viny, kámo. Jak mu někdo
mohl tradenout za Hektketku a Golden Heroka, tady ty tři pety. Sakra, co to je mega win, kámo. Pak tady je Hektketka, která je v Rainbow za Peacocka a Luckyho. Já bych řekl, že teď je to fair. Hektketka Rainbow se prodává kolem 95, za 100 se dá. Lucky teď jde tak za 75, 70, některý jsem viděl i za 65, plus Peacock, no... Fair, možná 10 luz, ale zase na druhou stranu, 2 peti za jednoho, no já bych řekl fair, necháme fair. Pak tady máme Golden Errorku za Enchanted Deera, ten Enchanted Deer, ten mě trošku zklamal, ten jde brutálně dolů. Každopádně nevím, kolik má teďkon Errorka v Goldnu, takže Errorka v Goldnu 30 bilionů a Enchanted Deer má teď taky 30, ale Enchanted Deer jde furt dolů, já bych tady ten trade nevzal, ale myslím si, že byl fair, ale já osobně bych do tady toho tradu nešel. Tady máme Golden Herroka za 14,8, to vždycky potěší, každý Golden Herro, který je pod 15, tak je za mě mega win v tuhletu dobu. Samozřejmě nevíme, jak budou fungovat trhy za týden, za 14 dní a tak dále, takže uvidíme. Pak tady máme Jolly Pingvina a Golden Heroka za zlatýho Juníka. Zlatý Juník má kolik? Unicorn zlatý, tak ten bude mít 40. 40 má zlatý Juník na kosmiku a dal za ní Jolio a Golden Heroka. Já bych řekl, že ten se divin, maličkej win. Pak tady máme co? Co? Počkej, on dal Santu. What? To nechápu. Ne, jo, on tam dal toho loklýho peta, aha. To byl asi jaký bug, už to chápu. Já jsem si myslel, že to je hotový trade, teď si říkám, sakra, teď jsou v tradu. Jo, on tam dal loklýho peta, no jasně. Jasně. No, tak to nevím, jak dokázal. Tady máme košíky, každý za 2 biliony, teď už se prodají trošku míň, ale za mě ok. 107 bilionů za zlatýho a Agonyho. Doodle Agony má teď kolik? Doodle Kitka, ta furt klesá, Agony 170, ne Fairy, Doodle Fairy je to, 170, jo, za mě asi win, já teda moc nekupuju ty pety, což vy určitě víte, kdo sledujete dlouhodobě, který furt padají, protože když ty pety padají, tak jich je víc a víc a pořád jim klesá cena a ty lidi si říkají, že nevadí, já si svýho peta dropnu, takže na to dávejte pozor a fakt když kupujete pety, který padají pořád, tak je kupujte pod cenou, jinak se vám to nevyplatí. Tak, tady máme chlapáka, který má Saphir Phoenixe za Nightfall Pegasuse. Já bych řekl, že tohle by byl fair, nevím, jestli se to uskutečnilo nebo neuskutečnilo, ale za mě tady ten trade asi fair, asi jo, asi bych to vzal. Huge Easter Dominus mi padl z free giftu, prodal jsem ho za toto, můžete ho hodnotit. Huge Easter Dominus za Pixelku a Golden Heroka, ještě Orku, ještě půl bilionu, win. Hodně dobrý. Padlo mi za free a navíc půjde s cenou hodně dolů. Ale tady si myslím, že jsem prodal pod cenou, kámo. Kor, když to bylo 11. jako jasně půjde ještě cenou dolů. Padlo ti za free, ale když to vezmeš, že 2 biliony, to máš 13 a nějakých 14 plus, no, fair, ale já bych řekl, že spíš luz. Hoši, toto je flex za 15 bilionů Lepriko Getka, hodně dobrý. Něco si tu odložím, počkej, co? On mu koupil toho velikoročího peta za 70 bilionů skoro. Mega win. Týpek prodal za 100 mega. Profit, kámo, profit, hej, profit. Pak tady máme zlatou pumpkinu za... Co to je tohleto? To je Scary Corgi, jestli se nepletu, a Party Dog. Scary Corgi a Party Dog. Party Dog je teď za 45, Scary Corgi máme za 21 a Pumpkina ve zlatý. Pumpkina ve zlatý 85, no ty krása, já bych to asi nevzal, tohle to bych asi nevzal. Počkej, wow, on mu dal 3 hardcoreový pety za ten gift, to je hodně dobrý, ale tak jestli někdo začíná s hardcorem, dostal ten gift zadarmo za hoďku, tak vlastně proč ne, že jo? Huge Painted Kitka za 48, jí prodal, jo, to je win. Těch budou padat ještě nějakou dobu, než skončí update, takže za mě tohle je 100% win. Lukasko bidnul za Easter Gift 2 biliony, to je takový fair, bych řekl. Cupcake za toho Easter, já myslím, že to byl win, kor toho 11.4. Myslím si, že ho zpeněžil líp. Cupcake jde za 21.22, myslím si, že ho zpeněžil určitě líp. Jo, pak je tady Mosaic Griffin, taky za velikoročího, tohle je win. Týpek mě chtěl skemnout a nabízel mi 100 robuxů, ale věděl jsem, že to je skem. High offer for 100 Robux. OK. I don't believe this, I think it's scam. No scam, jo, jasný. To je jasný, kámo, že ho chtěl skemnout. Dobře si udělal, Drako, nevím, jestli se na to budeš koukat, ale dobře si udělal. Nevěřte lidem, který prodávají pety za Robuxy a vlastně nevěřte v pecimu nikomu, ale to už určitě znáte. Pak tady máme chlapáka, který nakoupil zlatou, myslím, že to je Leprechaun Ketka, jestli se nepletu, tak by tohle měla být zlatá Leprechaun Ketka, nějaký Yeti, k tomu velikoročí gift za 30 bilionů.
Je to leprikonketka nebo je to zlatá skerry? Zlatá skerry to není, to tam asi nemá ty zoubky. Ono se to vždycky jako špatně pozdá z těch tradeů. Ale myslím si, že i kdyby to byla zlatá skerry, tak je to docela win za mě. Takže za mě tohle byl dobrý trade, kámo. Tohle win. Nevím teda, jaký přesně je to pet, ale za mě dobrý. Tady ty prodáš ty jety za nějaký džemíky, jako ne za moc, ale za něco to prodáš. Pak tady máme za Kyklopa dal Rainbow toho velikonočního a za Hardcore Clover Unicorna. Jako tak Rainbow půjde mega dolů, Komet se docela drží ten Kyklop, ten prostě furt bude mít nějakou takovou menší hodnotu, ale bude postupně taky klesat a pořád se docela drží. Já bych řekl, že tohle je fair. Pak tady máme za 25 bilionů a Jolyho, tak dal Anime Unicorna. 25 bilionů a Jolyho, jo. Anime Unique má teď kolik? Anime Unique má pád, jo. A Jolie se prodá tak za 20, ale ten anime taky bude mít RAP trošku nižší. Já bych řekl, že tohle byl fair trade. Půjdu proti davu, všichni dávají, že to byl los, ale já bych řekl, že tohle byl fair trade docela. Pak tady máme Cupcakea 11 bilionů za toho velikonočního a ten obchod byl provedený 11.4. Jo, nevím, jestli 11.4. to ještě nebyl malej win nebo malej fair, ale za mě teď je to rozhodně los. Pak tady máme 4 Golden Heroky za 62 bilionů, to znamená za kolik koupil jednoho chlapák, 62 děleno 4, 15,5. OK, to je dobrá cena, prodáš za 15,9, jako zase jich vzal hodně, no OK cena za mě. Pak tady máme Crown Duckyho za 80, to je win. Pak tady je za 13 bilionů a Party Crown Duckyho koupil Hugeho Roka, to je za mě 100% win. A pak za toho Hugeho Roka a Party Crown Duckyho dal ještě 3 biliony a koupil Goldenho Roka, to se nevyplatilo podle mě, to je lose. Golden Huge Marshmallow koupil banánek za 35. To je win, ne? Za 35. Kolik má teďkon? Huge Marshmallow, jo. Ono to bude v záložce s novým updatem, 100%. To vždycky si najděte, oni to vždycky jako přijde jako Easter event. A tady si dáme zlatýho a zlatý má teďkon 37. Ale jako já si myslím, že 11. to musel být win, ne? Já bych to vzal asi za 35. Možná bych to vzal za 35 i teď. Festivka za 34, to je klasika, to je fair, dá se sehnat i levněji. 35 pumpkina, hodně dobrý trade a pak tady máme zlatýho Skeleho plus Goldenho Roka plus 3 biliony za zlatýho Duckyho, to je za mě win, to je za mě 100% win. No a tohle to by bylo všecko pro dnešní hodnocení tradu, já doufám, že vás to bavilo, mě to baví neskutečně a hrozně se mi líbí ty ohlasy, jak vždycky označíte ten čas a napíšete k tomu váš názor a líbí se mi, jak se třeba neschodneme a jak o tom můžeme komunikovat v těch komentářích, takže za to velký díky, samozřejmě budu hrozně moc rád za každý palec nahoru, nezapojte odběr, nezapojte zvonec, ať jste prošvihnete, připojte se k nám na Discord, pošlete tam nějaký flex trady, chci vidět nějaký pořádný titanic trady, tak doufám, že je tam uvidím. Díky moc všem, kteří máte follow na Instagramu, Instagram VarmyLP, určitě si ho tam hoďte. Pokud byste chtěli něco hezkého na sebe, shop.varmy.cz nebo Roblox svůj merch dole v popisku. Mrkněte na ostatní videjka a vidíme se příště. Čau čau.